Existují dva druhy krvácení. A krvácení končetinový, bavíme se o ruce, nohy, a nebo nekončetinový, jako bude páne, v krk nebo třeba podpaží. Rozdíl je v tom, jak se to řeší. A když se budeme bavit o končetinách, potřebujete zastavit to masivní krvácení tím, že použijete nějaký škrtidlo tím pádem uzavřete ten oběh v té ruce nebo v té noze a přestane utíkat krev ven z té končetiny. Utáhnete a potom budete obtáčet, tak díky tomu zase zvýšíte ten tlak natolik, že proti kosti utáhnete a tu cévu a přestane krvácet. Poslední varianta jsou nějaké uh, ráčnový škrtidla, Ať se budeme bavit o jaký, jakýkoliv variantě toho škrtidla, tak se bavíme o tom, že, vždycky, že vždycky to škrtidlo potřebujete nasazovat v půlce bicepsu nebo v půlce stehna. Tři, dva, 1. teď. Teď, ať už ze z něj nebo ze sebe, Slíknete triku, vezmete rukávy, jedna strana rukávu, druhá strana rukávu to provlíknete tam, kde ho chcete mít. Vezmete to vratidlo a už můžete vrátit. Opět jsme v polovině svalu.